Tak jsem zpět a máme pokračování listování novýma omalovánkama. A teď teda přichází na řadu omalovánka pro mě z trošku jiného soudku. Je to asi tak nějak, řekla bych, první v tomhle stylu, co tady mám. A je to Mythogoria Darkest Desire. Od Fabiany Athanasio. Jak už jsem říkala, pro mě novinka, nevím jak pro vás, vy, co se tady na to téma zaměřujete, určitě znáte, každopádně taky omalovánka z tohoto roku vydaná. No a my se na ní vrhneme. Opět cenově do těch 300 na nejlevnějších knihách. Je to stejný formát jako ta předešlá omalovánka, kterou jsme listovali. Jak to bude s papírem a s tím vším, to vám řeknu postupně, protože opět s něj listuju teď jako sobě první. A stejně tak jako u té předešlé, opět jsem viděla na listování u zahraniční youtuberky. Mě tady konkrétně zaujaly ty kresby. Jsou tady fakt jako hodně zdařilý, bych řekla. Ty obrázky jsou tady performovaný, jakože můžete oddělit. No a jsou takhle v rámečku. A co se týče papíru, tak bych asi fakt přirovnala zase ke Kirbymu. Jo, tak nějak. Pardon. Hned na úvod tady nějaký, já nevím, co oni dělají, jestli se objímají nebo co. Tady jakože lapky v obětí, to zvláštní, ale je to hrozně vtipný. Trošičku asi budu tady bojovat s těma místama, kde se ty obrázky dají oddělit. Takže na to budu muset asi dávat pozor, ale jinak to vypadá v pohodě. Tedy nějaký. Hrůzostrašnej netopejr. No, ale je vtipnej. Toto úplně nevím, co je. Každopádně to asi potom zjistím až při samotné té tvorbě. Jak říkám, pro mě je tenhle styl omalovánek jako novinka, ale vždycky jsem chtěla něco takového tady v tom hororovém stylu. A konečně se mě to tak nějak splnilo. Takže jsem ráda. To co je taky dobrý. Na to, že jsou fakt jako hororový, tak jsou vtipní. Jo, vtipní a fakt mě baví. I ten rukopis je strašně fajn a je to pro mě asi z těch, co jsem viděla doteď, takový nejpřijatelnější. To jsou nějaký vraždící zombí holky. Asi upírky, nebo no, mají tady špidláky, tak upírky. Ježiš, no, panenka. Ve zvonech hlavy. No, Drákula. Jsou nějaký tajemný obrazy. Hm.
hrozně fajn, že jsou ty obrázky jednostranný. Jo, takže si podložíte a jedete vlastně, čím budete chtít. Vodou, markerama, pastelkama, čímkoliv. Pavouk. No, ježiš, to je fakt vtipný. Co teda, tak vlastně tady z té série je tahle ta omalovanka asi zatím první, kterou jsem si prohlídla na listování. Takže si myslím, že možná i mrknu, jestli je v té sérii i třeba víc omalovánek s touhletou tématikou. No a pokud mě nějaká zaujme, tak si myslím, že i ráda tu sbírku rozšířím o něco podobného. To je taky dobrý. A ty jsou parádní. Tady mě vůbec nevadí, jsou tady nějaký ty krysy, nebo co to tu je, ale to jsou parádní ty hodiny. Tady nějaká, co to je? Tady je štír a tady je něco, nevím, asi nějaká podivná houba. Tady nevěsta, kostra. To je taky pěkný. Tady nějaká vodní ta zombie víla asi naložená v nějakých jejda. No to bude sranda. Taky zvláštní. Jo, ale fakt moc pěkný tady ty obrázky. Co? Jaký mrtvý zombík a z něho rostou houby. A, to je vtipný. No, bez hlava. Ježíš. Bezhlavá společnost. A ty dezerty, pane bože, jak jsou na tom ty kosti a ty prstíky tam a to všechno, no to bude něco. Potom pracovat na tomhletom obrázku. No, sama jsem na to zvědavá, jak to potom pojmu, protože to bude taková premiéra. Hlava v kleci a nad ní hrudník ještě, no.
To je... To na jednu stranu šílený a na druhou stranu strašně vtipný. No, myslím si, že by mě to bavit mohlo. Nebo že mě to bavit bude tak asi. To je taky dobrý. No, trošku mě to připomíná Moskomory z Harryho Pottera. Tady ty poletující kápjáky. A tady ten mě zase připomíná to monstrum se Stranger Things. No. A dostáváme se pomalu ke konci. Tohodle toho jsem taky už někde viděla, ale plně si teď nepamatuju. No a tady teda je asi to, co vyšlo už v té sérii. Takže na toto já se určitě mrknu na tohleto, jestli najdu někde nějaký listování. Protože mě to asi určitě zajímá. No a jsme teda na konci. Takže to byla omalovánka Mythogoria Darkest Desires. Takže snad se vám líbilo a vrátím se za chvilinku s poslední omalovánkou.